Otázka číslo 23. Odpovědnost vlastníka dálnice, silnice a místní komunikace za sjízdnost a schůdnost, což jsou paragrafy 27, 28 a 26 zákona o pozemních komunikacích. Sjízdnost na schůdnost je paragraf 26, náhrada škody je paragraf 27 a znečištění poškození závada je paragraf 28. Nejdříve si definujeme, co to je sjízdnost a schůdnost. Sjízdnost se týká pohybu vozidla. Dálnice, silnice a místní komunikace jsou sjízdné, jestliže umožňují bezpečný pohyb vozidel přizpůsobený stavebnímu stavu, dopravně technickému stavu, povětrnostním situacím a jejich důsledkům. Stavební stav je proměnný parametr, může se v průběhu času měnit. Stavebním stavem dálnic, silnic, místních komunikací se rozumí jejich kvalita povrchu, stupeň opotřebení povrchu, podélné nebo příčné vlny, výtluky, které nelze odstranit běžnou údržbou, únosnost vozovky, krajnic, mostů, mostních objektů, pozemní komunikace a jejich součásti a příslušenství. Dopravně technický stav je neproměnný parametr v čase. Dopravně technickým stavem dálnic, silnic, místních komunikací se rozumí jejich technické znaky, například příčné uspořádání, příčný a podélný sklon, šířka a druh vozovky, směrové a výškové oblouky a dále začlenění pozemní komunikace do terénu, rozhled, nadmořská výška. Povětrnostní situace a jejich důsledky jsou situace, které mohou podstatně zhoršit nebo přerušit sjízdnost. Například vánice a intenzivní dlouhodobé sněžení, námrazy, mlhy, oblevy, mrznoucí déšť, vichřice, povodně. Závorou ve sjízdnosti je taková změna, kterou řidič nemůže předvídat, ačkoliv jízdu přizpůsobil stavebnímu stavu, dopravně technickému stavu, povětrnostním situacím a jejich důsledkům. Schůdnost se týká pohybu chodců, vymezuje se v zastavěném území obce a na místních komunikacích a průjezdním úseku silnice. Za schůdnost odpovídá vlastní komunikace, většinou obec. Závorou ve schůdnosti je taková změna, kterou chodec nemůže předvídat, ačkoliv chůzi přizpůsobilo stavebnímu stavu, dopravně technickému stavu, povětrnostním situacím a jejich důsledkům. Klíčové slovo v této otázce je odpovědnost a proto je nutné se věnovat zejména této části. Odpovědnost vlastníka dálnice, silnice, místní komunikace za sjízdnost a schůdnost. Zde si zmíníme náhradu škody, paragraf 27. Uživatelé dálnice, silnice, místní komunikace nebo chodníků nemají nárok na náhradu škody, která jim vznikla ze stavebního stavu nebo dopravně technického stavu těchto pozemních komunikací. Vlastník dálnice, silnice, místní komunikace nebo chodníku je povinen nahradit škody vzniklé uživatelům těchto pozemních komunikací. Jejich příčinou byla závada ve sjízdnosti, pokud neprokáže, že nebylo možné závadu odstranit, zmírnit nebo na ní upozornit. Vlastník místních komunikací nebo chodníku je povinen nahradit škody, jejich příčinou byla závada ve schůdnosti, chodníku, místní komunikace nebo průjezdního úseku silnice, pokud neprokáže, že nebylo mezi jeho možností tuto závadu odstranit, zmírnit anebo na ní upozornit. Odpovědnost za škody způsobené na sousedních nemovitostech, paragraf 27 odstavec 4. Vlastník dálnice, silnice, místní komunikace nebo chodníku je povinen nahradit škody vlastníkům sousedních nemovitostí, které jim vznikly v důsledku stavebního stavu nebo dopravně technického stavu těchto komunikací. Například jde o situace, kdy sousední nemovitost podmáčí voda stékající z pozemní komunikace nebo propadlá krajnice komunikace poškodí sousední nemovitost. Vlastní komunikace naopak neodpovídá za škody, které vznikly vlastníkům nemovitostí provozem na pozemních komunikacích. Například do sousední nemovitosti narazí vozidlo. Úseky silnic, místních komunikací nebo chodníků, které mají malý dopravní význam, nemusí mít zajištěnou sjízdnost a schůdnost. Úseky stanoví rada kraje nařízením. Může stanovit i rada obce nařízením. Vlastník správce je povinen tyto komunikace označit dle vyhlášky dopravní značení A22 a dodatková cedulka jiné nebezpečí. Silnice se v zimě neudržuje. Pro
Prováděcí předpis blíže vymezí rozsah, způsob a časové lhuty pro odstranění závad ve sjízdnosti a schůdnosti. Pokud je zimní období, tak sněžení a námraza není závadou ve sjízdnosti, protože se to dá předpokládat a řidič se musí přizpůsobit povětrnostní situaci. Pozor ale, pokud někdo vypouští splašky na pozemní komunikaci, které namrzají, pak je to situace, se kterou se nedá počítat. Pokud je silnice plná výtluků, řidič se musí přizpůsobit stavebnímu stavu komunikace. Pokud je ale celá komunikace v pořádku, kde například chybí poklop nebo je v vozovce ojedinělá díra, pak se jedná o závadu. Znečištění, poškození, závada, paragraf 28. Když někdo znečistí pozemní komunikaci tak, že může způsobit závadu ve sjízdnosti, schůdnosti, je povinen závadu neprodleně odstranit nebo uhradit vlastníkovi správci náklady související s jejím odstraněním. Když někdo poškodí pozemní komunikaci tak, že může způsobit závadu ve sjízdnosti, schůdnosti, je povinen skutečnost neprodleně oznámit vlastníkovi a správci komunikace. Současně uhradit náklady na odstranění poškození a uvedení do původního stavu. Pokud závady nelze neprodleně odstranit, je povinnost toto místo neprodleně označit. Takže tady máme takové zhrnutí, znečistí pozemní komunikaci tak, že způsobí závadu ve sjízdnosti, buď odstraní závadu, nebo uhradí náklady vlastníkovi související s odstraněním. A pokud poškodí pozemní komunikaci, že způsobí závadu ve sjízdnosti, schůdnosti, oznámí vlastníkovi a uhradí náklady za poškození a uvedení do původního stavu.